Co? No tak mu to řekni, že tam je ten kámen, dává pozor. To tam je, co jsem v Rosicích. Oni ho teď vyvrátili, když dělali tady tu silnici. Co? Ne, dobrý, v pohodě. Když jsem takhle opřená, tak nemusím se potiš. Já pak nevolali, Jana? Ne, dneska ne. Dobře. Asi jo. Včera půjde, až to tam je pěkný. Nevíš, jak se to tam jmenuje, ten penzion? Nevíš.